Dobrý den, tentokrát mám pro vás aktivitu zrychlení z Lesson Activity Builderu ve Smart Notebooku 15.2. Zdravím vás z Brna, jsem Martina Vokounová a budu vás tímto videem provázet. Pokud rádi soutěžíte a vaši žáci taky, tak je to aktivita vhodná právě pro vás, protože právě touto hrou můžete tu soutěživost zvýšit na maximum. V této aktivitě, která se nachází pod kloboukem v souboru vyučovacích aktivit, můžete dokonce zapnout nebo i vypnout zvuk. Je to zatím jediná z těch aktivitek, která je právě takhle zajímavě doprovázená. Můžete hrát, i když nemáte interaktivní tabuli s multidotykem, tak můžete hrát dokonce až ve čtyřech hráčích zároveň. Pozor, ale od těch třech a čtyřech hráčů může se stát, že se tam někdy objeví nějaká chyba. Ale my si to můžeme teď ukázat na mém notebooku, jak vlastně tahle ta aktivitka třeba v těch třech hráčích vypadá. Zatím, pokud se dotýkají každý v jiný okamžik, tak se tam žádné chyby nevyskytují. Tak v první fázi rozhodneme se, že budeme hrát. Já vypnu zvuk, abychom se dobře slyšeli. No a v první fázi si mají žáci vybrat, pod jakou ikonou, pod jakým zvířátkem budou hrát. Tohle zvíře se jim objeví na startovní dráze, která takto vypadá, no a na té dráze běžecké se jim budou zobrazovat různé úkoly. Například vyber nejmenší číslo, no a žáci, jak už soutěží ve třech družstvech, tak mají zadávat správné odpovědi. Dochází k vyhodnocení všech odpovědí. No a podle správnosti odpovědi se právě ta figurka z toho družstva bude pohybovat buď rychleji, anebo pomaleji. Vyber nejmenší jednociferné číslo. Takže zkusíme zadat některé odpovědi správně, některé špatně. Moc hezké je, že se žákům zobrazuje zpětná vazba a i učiteli se tam vlastně vypíše větička, kolik z žáků nebo kolik z těch účastníků souboje mělo odpověď správnou. A může se také stát, že někdy účastník té soutěže nestihne odpovědět. Tady je důležité, že v editaci můžete nastavit od 15 vteřin ten čas na zodpovězení otázky vyšší, jaký chcete. No a co se stane nakonec po soutěži? To si ukážeme za chviličku. Proběhla pátá z pěti otázek, zobrazila se nám ikona družstva, které vyhrálo. No a tady máte dokonce, to bych doporučila například zdigitalizovat, foťáčkem si vyfotit a potom někam uložit, kolik správných odpovědí mělo které družstvo. Já už vám teď v rychlosti ukážu editaci této aktivity, takže jak jsem říkala, skočíme do klobouku. No a tam, až se nám všechny aktivity načtou, tak úplně poslední je právě to zrychlení. To si vložíme na plochu. No, já si ho teď vkládat nebudu, zavřu a ukážu vám, jak se zpětně do té editace přes tušku v horním rohu vpravo, jak se tam dostanu. Tak, dám další krok, protože v současné době můžeme vybírat jenom jednu ze šablonek. No a vidíte, jak jednoduchým způsobem můžete přidat otázku, napsat, také doplnit čtyři odpovědi, zaškrtnout tu správnou a uložit. Teď už vám děkuji za pozornost a přeju vám, abyste si to soutěžení ve vašich hodinách pořádně užili. Na viděnou.